Ahoj, mé jméno je Johnny Sekira. Bydlím vedle jednoho uchylného souseda mimo města. A tohle je můj život. Takže účty, hovno, opět hovno, účty. To je ale účty. Pane bože, proč je tolik účtů? Já to nechápu. Ach jo, mám hlad. Ach jo, samé účty. Jdu je schovat tady do truly, nebo tady by to už nedal. To bych nedal, těch účtů je tolik. No, tak asi bude čas na snídaní. Dám si snídaníčku, tak co? Co tu máme? No, jdu si dělat dort, ten se bude hodit, takže... Počkat. Zapneme sporák. A jdeme. Sakra. Ano, nejsem dobrý kuchař. Sakra. A máme dort. Už se netěším, bude určitě dobrý. Bude dobrota. Dám si kousek dortu. Tak co tu máme novýho? Jaj, kámoš mě chtěl pozvat do skupiny, já to nepřijal. Do háje. No. Nic tu není tyho nějakého zajímavého. Takže volat skupině. No tak, hoši, zvedněte to. No tak, hoši. No čau. No, Jej, čaute, jak se máte? Ura. Dobré. jako A že ty? zase. Já jsem se nechtěl zeptat, jestli jste nešli se mnou na nějakou party, nebo neuděláme nějakou party. No, mohlo by se. Jo, pojďme. Dobře. Tak jo, a kdy to asi uděláme, nevíte? Já nemám nic plánu, takže vy řekněte, jo? OK. Dobré. Tak jo. Čaute! Zdar. Au. Máš kytičky. Dík za kytky, ale já nejsem gay, já to neřeš. Čekejte, já pustím nějakou muzičku, ne? Dobrá, ne?